zemi Teletubbies jezdila Po velmi rychle na své koloběžce. Po jezdí hodně rychle. Tak rychle, příliš rychle, to je nebezpečné. Tinky Winky, Dipsy a Lala si říkali, že Po jezdí moc rychle. Moc rychle. Po jezdila stále rychleji a rychleji. Zpomal, to je příliš rychle. Stane se ti nehoda. Podívejte se na to. Po jela tak rychle, že vyletěla na oblohu. Na oblohu. Fičí. Poletěla nad stromy. Nad stromečky. Podívejte, co je to? Ještě nikdy jsem nic takového neviděla. Směšné. Tinky Winky, Dipsy a Lala si říkali, kde je asi Po. Kde je Po? Po byla nahoře na obloze. Po je na obloze. Ahoj, Po. Na obloze. Po slétla zase dolů. Jej, Po letí zase dolů. A jejda. Jejda. Kde je Po? To je Po. Po je zas dole. Teletubbies milují Po. A Teletubbies mají moc rádi jeden druhého. Tuli, tuli, aaa.